Ukáž? Tak kde by se prý dostala žádná zpráva, že bych chtěl jít na to 85? Já to řeknu upřímně, hele. Já chápu Dana, že bude poprvý v kleci, ale věř mi, že já jsem šel taky poprvý do klece s týpkem o 40 kilo těžším. Jako Lukáš měl... Kámo, ale to nemůže brát, že to je vážný, on šel s retardem doslova. To nemůžeš brát jako, že hej, já jsem šel se stanu Lukášem, protože sorry, ale tam stane Lukáš prostě, i kdyby šel proti Max Greenovi, tak prohraje. Chápeš? To nemůžeš říct jako, že já jsem šel o 40, a to nic proti stanu Lukášovi, já ho mám rád, kámo, já ho sleduju, že si pasali párka na Instagram, ale stanu Lukáš legit prostě, to nemůžeš srovnávat, že to je to stejný, kámo. Je tak, ale jako, kámo, nemůžeš říct. Já jsem taky šel proti 40 kilo těžším týpkovi. Jako sorry, kámo, je to tak, ale... O 38 kilo víc, taky jsem se ho nebál a šel jsem s tím. Sice on má sice 73 IQ, jak on tvrdí, ale... Je to ale dobrý učeská, Mirko. Tam na to nehraješ, jako... Je to amatérský zápas, tam na to nehraješ, jako... Nezapomeňme na to, že já jsem od Lukáše nedostal ani jednu ránu do hlavy, jo? No teď je otázka, jestli to, že nedostal ani jednu rádu od Stanu Lukáše, je díky tomu, že je Jirka moc dobrý, anebo kvůli tomu, že Stana Lukáše prostě Stana Lukáš, chápeš? Teď je otázka, víš co, jako je to kvůli tomu, že Jirka je moc dobrý fighter, anebo kvůli tomu, že Stana Lukáše je prostě hold Stana Lukáše, jo? Dobře, ale jakmile dostanu nějaký rány do hlavy od Dana, tak určitě to mě... Kamo, what the fuck? Ale tady by on tady neříkal nic s těma 85 kilama, jakoby. Nebo jakoby, a ne, asi ano. On se tam vždy nám dovolí jít, on to řekne, tak počkej. No, potřeboval bych, aby to bylo 85. Jako, možná mu to povolím, no, ale bude mít třeba o 10 kilo víc, no, legit. Protože jako já vím, já chápu jeho argument, že porazil Standu Lukáše, který má o 35 kilo víc. Ale jako dovolili jsme se na 80, víš co, když jsem to podepisoval, kámo. Napíšou u tebe, u něho v chatu. Jojo, Dan je v opice, co točí automaty. To je skvělý, kámo. Skvělý titul, co mám. To by vůbec nevadí, kámo. Ale jestli mě někdo uráží za to, že točím automaty. Ale já to beru jako jednu z nejlepších věcí, co mi dostala, popravdě. Jako legit. To je prostě, kámo, highlight mýho dne, když si jdu zatočit. Já to beru jako, že píčo, konečně točky. Takže jestli se mi jako někdo směje, víš to, že ha, ten blbeček točí, ha, automaty. Tak chill, kámo. Takže jsou základ. Tady máme holku, Lucinka, 44 za Sabina Seblová, what the fuck. Kámo, ale však, Dan se mě vůbec nemusí bát, když vidí, že já chlastám ve Španělsku a za měsíc a půl je zápas de facto. Jako on to má vyhraný, de facto. De facto. Jako jo, asi mu to povolím, víš, ale ne, nebudu tady říkat nic, kámo. Ale tak jestli nechce nastoupit do zápasu, se mě bojí prostě, že budu mít víc kilo. U člověka, co chlastá každý 20 piv, tak to je velký problém, kámo. Jako kámo, nemůže říct, jestli se ho bojím, když jakoby jsme podepsali a domluvili jsme se na 80 kilo a najednou to změní na 85. Legit, kámo, to se nedělá. Nemůže prostě říct, lol, on se bojí, víš co. To je, kdybych prostě já teďka řekl, kámo, že pojďme to rád na 75 kilo. On nechce, on se bojí, lol. Chápeš? Já můžu říct to stejný, ne? Pojďme rád limit na 75 kilo. On nechce, takže se bojí. O co jde? Jak jsi trénoval? No, Španělsku, se Španělkama. No, ano, my máme jinou informaci, Jirko. Ale on nemá 100 kilo, kámo, Jirkos. Však Jirkos, když jsme to podepisovali, tak měl 85 kilo. Chápeš? Se Španělami? Zase jenom gamba, sorry. No on šel jakoby z nějakých 100, šel na 85 a... My jsme seděli, já jsem seděl se speakerem a speaker říkal, kolik se dohodeme? 80? A já jsem říkal, jo, klidně, já mám taky nějaký 74, můžeme to dát, víš co, když naberu třeba 2-3 kila, nemusím mít, víš co, prostě přesně 80, a to prostě, a se jako nepřežírám, a jsem jako ve svý komfortní váze, že tam to jako úplně nevadí, že když budu mít třeba 2 kila nebo 3 kila. A on říkal, OK, já napíšu Jirkosovi. Napsal Jirkosovi zprávu,
Dan chce do zápasu 80, do 80 kilo. Bereš? A Jirko zapsal, beru. Tak to bylo jakoby dohnutý.